bylo to těžký a bohužel dali jsme jenom jeden gól, ale obrovský kredit jako před celým týmem. Bojovali jsme až do konce. Na šanci jsme si vytvořili, v přesilovkách jsme stříleli, bohužel prostě dneska nás Roman byl prostě vychytal a jdeme dál, prostě jo, tam bylo tam spoustu dobrých věcí u nás v obraně, výborné oslabení dneska a tam klobouk dolů, byl to strašně těžký zápas, strašně těžký soupeř před námi a bohužel, ale to už je to za námi, v neděli máme další zápas a musíme sjet pro body. Speciálně, co ty říkal Romanovi a vychytal vás, to bylo i u tebe v druhé třetině na začátku, Bukart tam krásně dával přes 8, ty jsi koukal na kostku, jsi říkal, ty budou asi, jak mi to sakra mohl chytit, to místo tam bylo, dobrá střela, ale prostě byl rychlej, viď asi. Tak já Romču znám už z Liberce a já vím, jaký má kvality, to v létě jsme se vydali i s kondičním trenérem, který máme stejného, nebo tam jsme se vydali prostě na těch tréninkách mimo sezónu a tak bylo to, měl jsem motivaci mu dát gól, snažil jsem se prostě, no, obrovský kredit Romanovi dneska za to, co předvedl, ale škoda, no. Já měl jsem tam výborný šance, Buky mi to tam výborně dával dneska, jenom škoda, že jsem to dneska dokázal proměnit. Když si řeknu, že když jdu do poslední třetiny s tím, že ztrácím ten jeden gol, tak asi většinou bych čekal, že se trošku otevřu vrátky, že do toho šlápnete, že to soupeře zatlačíte, ale ono to nešlo. Si opravdu víc, že jste měli 4 střely strašně dlouho. Že? Ne, že by to nešlo, ale tak prostě jsme věděli, že když to otevřeme moc brzy, tak byli jsme si vědomi taky sílu, jakou mají sílu prostě. Ti útočníci a celý ten tým Pardubic, takže jsme to nemohli otevřít hned prostě ze začátku, čekali jsme prostě na to, až to přijde. Hráli jsme prostě to, co jsme si řekli a pak prostě v tom powerplay, no, tam byly tam pár blokovaných střel. Těžko se mi to hodnotí prostě, no, tam k tomu chybělo prostě, že jedna střela prolítne se štěstím a dáme ten gol, ale se tam nedá nic dělat. On je i složitý být třeba po těch porážkách nějak pozitivní, ale on tady si je to trošku na místě, protože tu kvalitu to prostě ukázal. Já si nemyslím, že jsme odehráli špatné utkání a my jsme hráli velice dobře, velice obětavě. Dobře odzadu, myslím si, že jsme odehráli dobré oslabení. Co už, no, my jsme prostě ostudu jsme neudělali určitě, bohužel škoda, že jsme dali jenom jeden gol, tak k tomu patří někdy, to se pak prostě někdy vám to tam napadá, že nevíte ani jak a dáte 5 gólů, někdy prostě se trápíte. Říkám, to už je za námi a v neděli další zápas. Možná pak je dobrý, že až přijde jaký tohle že s Peter Müllerem, že ještě něco navíc, co k tomu přijde, to jako je fajn, když jste schopni hrát bez něj, tak nebude. Asi jo. Zase no, důležité. Nevím, co bych vám na to řekl. No. To tam jsme. Jak se dá byla ta třetí třetina, kdy jste potřebovali zabrat, potřebovali jste to dotáhnout a zase jste přišli o jednoho útočníka, museli jste to zase kombinovat v tom útoku, v sestavu? Tak to k tomu hokej prostě někdy patří, někdy to přijde prostě tak a vy si s tím musíte nějak poradit. Říkám, my jsme tam ty šance měli dneska a dneska jsme rozkotali prostě na golmanovi. Já si myslím, že ty střely měly, byly dobrý, byly umístěny. Nebylo to tam, že jsme to tam nahazovali jen tak náhodně, ale bohužel prostě někdy prostě nám to tam prostě nespadne, ale říkám, jo, to nic se neděje, jo, spoustu zápasů před námi. Předvedli jsme velice, velice dobrý výkon, samozřejmě vždycky je co zlepšovat, takže my jdeme s pokorou do dalšího zápasu a budeme věřit ve výhru.